co, Janičko? Modlitba nebude nějaká? Tak jenom v duši, jo? Tak to tam odpalte. Teď to můžeš taky hned. Já se taky pokusím. Dávejte tam další. Svíček je tu dost, tak není na co čekat, Peťo. Tak co je potvory? A máme je tam. Ještě tu máš jednu. No vidíš to, to jsem celé já. No zase jsem něco udělal blbě. Nebo neudělal vůbec. Co je lepší, udělat to blbě, nebo neudělat vůbec ani? No, to nevím. No nevíš, ty tomu už vůbec nerozumíš. Tady je sosáci, každý má tady z toho hromady, co jsme nepekli, nám daný. Snažíme se, že jdete ten největší řízek. Že jo? Káte větší. Tak pojďte, pojďte třídit, děcka. Tři hromádky, nejmenší bude moje, to mi je jasný, ale je to nevadí. Děkuju. Ty hromádky dal od sebe, aby náhodou pak se to nesmíchalo. Sosáček. Jožušu. Ale ty táto je taky štěný. Nebudete. Je, opytel cementu se vždycky hodí. Čí to je, ne asi. Dobře, děkuji. Tohle je hlavě rodiny. Tohle. Já, to jsem já. No to seš, ne, to jako takhle, no to je tvoje, že jo? A tady to je Petra. Chatkaře tady. No. Evidentně Ježíšek neodměňuje podle zásluh. To je nějaká to je účelovka, nějaká uplatkářská aféra, no, tohle není normálně. Ty jo, čokoláda. To je svoje, či ne? Čokoláda, pojď, ty máš dvě, pojď se. To vypadá. A to jsem jednu zapnul ve skříně, už jsem jim radši nedal. No. Jsi se našel, veď. Můj oblíbený prezident. Zeman? Nebo, ne, to, mně se to leskne, víš? Ne, to není prasident Zeman, dobrý. O, na bylinky, krásný. Další. To je moje. Kolik jich je? Já nevím. Počítej to, Peťo. Já kdybych byl, chtěl být sprostej, a já nebudu. Ne, ne. Ježiš.
To jsem jednu zapomněl ve skříni. Neber ho k pergole, prosím tě. Jo, ještě by mi ho tam někdo rozbil, viď. Nádherný, Ježíšku, děkuju. Ježíšku. Jo, to jsme rozposlouchali a nebyl čas to doposlouchat. Jo, to je pravda. Ano. To je o počátku toho londýnského nebo jakého policejního sboru. Newyorského, ne? Nebo newyorského, já nevím. Z Ameriky, ano. Tak newyorského. Já jsem tady dělal. Já už se úplně bojím něco otevřít, že to zase bude z bonbony. To se žrádlo. Já je to mám strašně moc, to sladký. Prosím vás. Já ti pomůžu. Ze mě děláte úplně. Já se obětuju pro společnost. Úplně moc zdrhlý kafy. Já ti pomůžu. Cestu. Ahoj. Nazdar. No to nevím, co jí řekne Simbíček. No. Můj žálec. Ahoj. Amálko, to bude Amálka. No, ahoj. A to tam není, prosím tě. Já bych. Ty to prostě na schvál zdržuješ. Hele, další holčička. Ahoj. To se má nějaký. Kozárka. Ježiš, ta má růžový klubičko. Ahoj. No, Simbíček, aspoň je trochu zrzavá. Čert odnese do pekla už, ne? No. Jo. Jasně. No to by bylo zasloužený Ježíšek. Na tyhle ty žně. Normálně. Ty jsi to dala toho půlku sama, abys měla radost, ne? To asi nerost to sama. Radši nůžky, Peťo. Tak si neublížte. Jsem těmi chlapy. Hrábně do pytle. Ahoj, nazdar, čau, ahoj, no to nevím, co mu řekne si víč. Jdeme.